Své další hosty představovat nemusím, protože všichni znáte. Ovšem, pokud je někdo vidí poprvé, přicházejí pánové Zdeněk Izer a Marek Dobrodinský. Dobré odpoledne, vážení televizní diváci. Setkáváme se znovu u pořadu Volejte řediteli. Vidíte, podle dekorace je to svátečnější atmosféra, je také období Vánoc, takže si naladíme atmosféru. Moc se mi po vás týskalo, právě jsem se vrátil ze služební cesty po Spojených státech a už jsem se těšil na vaše dotazy, takže hned k vašim dopisům. První dopis poslal pan Váňa z Brna, píše: Pane řediteli, je pravda, co prohlásil ředitel ČT, že oni vysílají 6x více pořadů pro handicapované spoluobčany, než vaše komerční televize, ne? Četl jsem ty údaje, ty čísla jsou zavádějící, ať už vás pan mate nebo nemat, jinak. My zrovna jako televize veřejnoprávní, ačkoliv nejsme veřejnoprávní, my jsme televize komerční, kdo to neví, my jsme komerční, ačkoliv ten rozdíl je dnes minimální. Veřejnoprávní televize ČT 1 i ČT 2 se tváří jako veřejnoprávní, ale je to čistá komerce. Takže my vysíláme i pro tuto skupinu spoluobčanů, a to ještě ve větší míře, než je tomu u televize veřejnoprávní. Vysíláme nejen pro občany neslyšící, ale dokonce i pro občany nevidomé. Zrovna dnes večer je to nová soutěž na Rosáka Nevideostop. Divačka z Tábora píše: Pane řediteli, líbíte se mi nejen jako muž, děkuji, ale nejraději sleduji pořady vaší komerční televize. Ano, správně, my jsme televize komerční. A pokračuje: Vysílejte konečně horší pořady, neboť kvůli vaší televizi nemám čas na nic jiného. Dopis je anonymní, stejně jako drtivá většina dopisů, které nás chválí, nejsou podepsány. Mě to ani příliš nemrzí. Já poznal rukopis. Aby také ne, když to píšu sám. Další dopis nám poslal divák Váňa. Další dopis poslal divák Váňa z Brna. Píše: Pane řediteli, příliš se mi nelíbí, že televize v Čechách užívá tolik cizích slov. Já jsem o tom mluvil minule, proč je pro nás lepší říkat například newsroom a ne třeba místnost pro zprávy. Pokud máte na mysli cizí jména, my je těžko vyslovíme jinak, než jak se správně anglicky řeknou. Například Arnold Schwarzenegger, Bruce Sprachsten, Steven Spielberg, zpěvačka Mercury, anebo dnes večer vysílaný horor naší komerční televizí Noční mura v Elm Street. Další dopis poslal pan Váňa z Brna. Píše: Jsem rád, když vidím filmy i z let minulých. Dočkáme se opakování Ženy za pultem, ne? Pan Váňa z Brna. Rád bych viděl Rodáky nebo Ženu za pultem. Bohužel, nebudeme. Divák Váňa z Brna píše: Pane řediteli, uvidíme například opakování Rodáku, Okresu na severu nebo Ženy za pultem, ne? Divák Váňa poslal ještě dalších 73 dopisů na toto téma, takže speciálně pro vás, pane Váňa, jen telegraficky: ne, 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 v žádném případě, ani náhodou. Další dopis, pan Váňa z Brna. Pane řediteli, velice mne mrzí, že vaše televize vysílá tak hloupé pořady a seriály jako například Dallas. Pane Váňa, berte to tak, že Dallas je odpočinkové téma. Je to pořad, u kterého si máte vydechnout. Musíte být vděční prostě za to, že je to barevné, hýbe se to a je to na pokračování. Další dopis nám poslal pan Váňa z Brna. Píše: Pane řediteli, dočkáme se nějakého akčního filmu s Arnoldem Schwarzeneggerem? Ano, mezi svátky je to nejakčnější film Komando. Pan Váňa z Brna píše: Pane řediteli, dočkáme se nějaké staré české pohádky? Ano, je to nejpohádkovější pohádka, ne česká, ale nejpohádkovější. Mrazík. Pan Váňa z Brna: Pane řediteli, dočkáme se nějakého sportovního klání na vaší TV? Ano, je to sportovní pořad, dokonce nejsportovnější, je to fotbal.
dokonce nejfotbalovější. Real Madrid, první FC Blšany. Dostáváme i dárky. Naše krásná spojovatelka Ingrid přinesla. Vidíte. Dostáváme i dárky, je to od vás velice milé. Nejen dopisy. Všechny jsou od pana Váni, ale toto je takové malé prasátko, už mu všichni říkáme Novátko, je to velice milé. Vy to na kameru nevidíte, tady pod ocáskem má i cedulku s nápisem Železný, děkuji. A divák Váňa z Brna píše, pane řediteli, zlí jazykové tvrdí, že jste měl narozeniny. Z jakého dárku jste měl největší radost? Já bych nerad zapomněl na někoho, kdo mi dal hezký dárek. Patrně největší radost mi udělalo toto sako, jež jsem dostal od firmy, která obléká i naše moderátory, takže největší radost mi udělal second hand Jeřábek. Divák Váňa. Pan Váňa z Brna píše, pane řediteli, pořady Novy nesledují vůbec, škoda, jsme televize komerční, dáváme kvalitní filmy. Ale váš sobotní pořad Volejte řediteli nevynechám nikdy, děkuji. Čím déle vás sleduji, tím více mne utvrzujete v dojmu, že jste samolibý, nafrněný i... Nevolejte už, pane Váňa, končí dnešní vydání Volejte řediteli, končíme dnes o něco dříve, musím si ještě něco vyřídit v Brně. Já vám... Končíme, abyste neměli pocit, že jste o něco přišli, že končíme dnes o něco dříve, tak vám tuto pauzu s příjemní jednou písničkou Dalibor Janda. Takže vám děkuji za pozornost a naschledanou. Nazdár. Nazdár. Co tady děláš? A tady hraju dneska. Ty jsi dneska vyslaný, jo? No, jsem. Já taky, já nekeci. Včera jsem byl v Chomutově. No, já jsem byl taky v Chomutově. Ty taky? No. No, nekeci. Zítra jdu do Karviní. No, já taky, no. Ty taky jdeš do Karviní? No. No, nekeci. A ten svět je takhle malej. No. No, nekeci. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Volám telefonem, kam se dá. Kdo tě blízko chce být jako já? Čekám tě, kde jsi? Kde jsi? Vzpomínám. Kde jsi? První pusel v rozném liáku, dlouhé cesty z letních vijáků. Nevím, kolikrát musel jsem já přijít za tebou na pořád a vždycky nový práh. Byl naší lásky král a smrtlek po mně sáh. Nekeci. A ty tu nejsi. Díky, čau.